Před 12 lety bohužel v našem okrese zemřela během krátké doby za sebou dvě miminka, která doma přestala dýchat a rodiče neuměli poskytnout první pomoc. Proto jsme začali pořádat kurzy nácviku resuscitace pro rodiče a od té doby ty kurzy probíhají každý týden. Modely, které při nácviku používáme, už jsou ale staré a potřebujeme pořídit nové, proto prostřednictvím nadace S námi je tu lépe oslovujeme veřejnost, aby nám pomohla získat zhruba 500 000 korun na nová miminka, abychom mohli rodiče dál školit, co dělat v takovémhle kritickém stavu.